Všechny vás srdečně vítám na našem Namer kanálu. Nejdříve bych vám chtěl říct, proč jsme vlastně Namer kanálu udělali. Udělali jsme ho kvůli vám, potenciálním zákazníkům, aby jsme vám veškerou techniku přiblížili ze syrových videí, kde vidíte opravdu i natura, jak ta určitá technika vlastně funguje. Děláme je i v extrémních podmínkách. Prostě nejsou to takzvané načinčané videa od dodavatelů, kteří vlastně vyrábí tu techniku. Takže ještě jednou vás vítám. Doufám, že se vám naše videa budou líbit a kdybyste kdykoliv potřebovali cokoliv z našeho výběru vybrat, neváhejte nás kontaktovat, rádi vám poradíme, protože testů a videí se zúčastní celá naše firma. Takže dívejte se! Namir.cz Profesionální nářadí pro vaši zahradu.